Číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 59, strana 2, cvičení 5. Přečteme si zadání. Příklad graficky znázorněte, vypočítejte a napište odpověď. Grafické znázornění provádějte podle pokynů učitele. Slovní úloha. Ze 44 žáků prvního ročníku čtyři žáci nevěděli, že za telefonování a SMS zprávy musí jejich rodiče platit. Ostatní to věděli. Kolik žáků bylo informováno správně? Jdeme na řešení. Takže co vypíšeme? Vypíšeme celkem. Co je celkem? Celkem je 44 žáků. 44 Máme z, graficky znázornit podle pokynů učitele, tak já si dovolím něco navrhnout. 44, to jsou desítky a jednotky, takže 4 desítky, 4 desítky, a aby to bylo rozpoznání, tak 10, 10, 10, 10, a je to 44, 4 jednotky. Tak, co mám hledat dál? Nevěděli. Prvního ročníku, čtyři žáci nevěděli. Čtyři žáci nevěděli, čili když nevěděli, tak je poškrtám. Tak. A výpočet podle tohohle znázornění, čili na začátku 44 žáků, ubereme ty, kteří nevěděli, a výjdou nám ti, co věděli. Tak. Kolik žáků bylo informováno správně. No. Informováno správně bylo 40 žáků, ale já bych to přece jenom ještě napsal malinko jiné. Jinak, co vlastně oni věděli? 40 žáků. 40 žáků, žáků. Tak, pozor, žáků vědělo v s háčkem vědělo, d s háčkem dě, vědělo, vědělo, že, předže se píše čárka, že, že co? Že se za, za co? Za telefonování, za tel, Vá-ní, měkká souhláska na měkké i telefonování. Vejde se mi to sem. Platí. A jo. Platí. tí. Těl měkká souhláska. Ti. Platí a tečku na konci věty. Tak, máme všechno. Takže 40 žáků prvního ročníku to vědělo. Kolik pak to ví? Z vás, že se za vaše telefonování, pokud máte mobil, a psaní SMS platí. Kdo to ví? Kdo ví, že maminka s tatínkem musí na konci měsíce zaplatit, anebo vám platí kredit? Ha? Zamyslete se nad tím.